Včera jsme trošku tady oslavovali narozeniny. Víte, že narozeniny jsou čas, kdy děkujeme Bohu za to, že jsme tu, za to, že můžeme říct, Pane, já jsem tu a dýchám a žiju. Je to jenom tvojí milosti, Pane. Haleluja. Za to děkujeme a děkujeme ještě mnoho dalších let naší matce i našemu pastorovi, i našemu bratu Daleovi a všem ostatním. Haleluja. Dnešní sestře Veronice taky. Takže Bůh má ženy. Dnešní téma je takové trošku tvrdé, ale budu se snažit to vyučovat tak, aby to nebylo, aby si nikdo nemyslel, že třeba na někoho naráží. Jo, budu se snažit, protože to téma je o tom, že Saul chtěl zabít Davida. Saul chtěl zabít Davida. Víte, že minulý týden jsme měli téma, kdy David zabil Goliáše. Komu tím udělal službu? Amen, ale ještě Saulovi, jo, protože byl králem Izraele. Ale v 18. kapitole vidíme už, že Saul se otočil proti Dávidovi bezdůvodně. Jo? Dávid mu nic neudělal, ale Saul se z ničeho nic rozhodl, že Dávid je jeho nepřítel. A jaký je tomu důvod, jestli to někdo ví, než to budeme číst? Ano, protože řekli, Saul zabil 1000, ale Dávid 10 000. A Saul nemohl snést to, že lidé chválí Davida víc než jeho. Jo, a takže vidíme, co v něm povstalo. Co v něm povstalo? Závist, ano. Závist povstalo. A ještě jedna věc. Soupeřivost. Závist a soupeřivost. Jo? A vidíme, že Saul už dávno přece věděl, že království bude odňato. A Dávid už věděl, že bude králem. Ale Dávid se na to neklepal. Dávid si nepřál být králem. Bůh ho tam dal do té situace. A kdyby Saul byl pokorný a viděl by to, že to požehnání je teď s Dávidem a neotočil by se proti němu, tak Saul mohl být požehnaný taky. A ještě jedna zajímavost je ta, apoštol Pavel se taky jmenoval Saul. A když se jmenoval Saul, tak pronásledoval Boží církev. The church. Persecuted the church. A Saul, král Saul, pronásledoval Davida. Takže jsem nad tím dneska trošku přemýšlel. A díky Bohu za to, že apoštol Pavel dostal tu milost, když se střetnul s Pánem a viděl Pána Ježíše, viděl velké světlo, slyšel jeho hlas a tehdy se přejmenoval nebo začal používat své jméno Pavel. Jo? Takže když budeme mít děti, nedávejme jim jméno Saul.
Jo, takže můžeme si to přečíst, je to 18. kapitola, 1. Samuel, a od verše 5 až do verše 16. A David podnikal výpravy a kamkoliv ho Saul poslal, měl úspěch. Proto ho Saul ustanovil velitelem nad bojovníky. To se týkalo všem lidům i Saulovým služebníkům. Tenkrát, když když se David vracel od vítězství nad Filištinci, vyšli ze všech izraelských měst zpívající a tančící ženy, vstříc královi Saulovi z radostí, z bubizie a loutnami. A křepčící ženy prospěrovaly. Saul pobyl své tisíce, ale David své 10 000. Saul se velice rozlobil, taková slova se mu nelíbila. Řekl Davidovi, pokřikovali 10 000 a mě je 1000. Už mu chybí jen království. A tady na chvilku zastav. Už mu chybí jen království. Ale on už věděl, že to království je jeho. Ale stejně mu to vadilo. Jo, takže on nešel proti Dávidovi tady v tom. On šel proti Bohu a proti tomu, co Bůh smýšlel. Už mu chybí jenom království. Ale to království, on už mu bylo odňato. Tak proč se toho furt chtěl držet zuby nechty? Víte, to je to lidské já, to je to lidské já prosadím to svoje. Já chci být ten král, já chci být ten jo? Přitom už mu Samuel řekl, bude ti odňato a najde si Bůh někoho lepšího. A Saul nevěděl, že to je Dávid, ale už to začínal vidět, že to je Dávid. Jo, protože jemu Samuel neřekl, Dávid to bude. Ale už to bylo okatý, už to šlo vidět, Saul už se toho bál, že to je Dávid. A kdo ho vzal do zámku? Kdo ho vzal do paláce? Saul. Jo? Tudíž Saul sám si toho nástupce svýho dal až k sobě nevědomě. A když to začínal vidět, oni už teď gravitují k němu více než ke mně, tak už je problém. A proč? Proč problém? Když někdo je požehnaný v nějaké oblasti, area, víc než já, dobře pro tebe. Když já budu v něčem požehnaný víc než ty, dobře pro mě. Bůh má dary pro každého. Bůh má požehnání pro každého. Nemusíme se přijít o tady ty věci. A tady to je veliký problém i dnes. Závist. Jealousy. Jo, lidé si nezávidí jenom ve světě. Lidé si závidí i v církvi. Churches. Ne naše církev. Všeobecně. Everywhere. Yeah, jealousy is everywhere. Závist. Takže jak my s tím budeme bojovat? Víte, Bible nám říká, smýšlejte o druhých lépe než o sobě. Přejte si navzájem. Modlete se jeden za druhého. Bůh tu církev ustanovil schválně tak, aby jsme sebe dávali dozadu a druhé dávali nad nás. Proto Pán Ježíš řekl, když chceš být první, buď co? Poslední. Haleluja. Jo?
Protože apoštolové taky s tím měli dohady. Kdo je mezi náma největší? Jo? A Ježíš řekl, kdo chce být mezi váma největší? Buď ten poslední. Takže když Bůh tě něčemu povýší, tak ať to udělá on sám. Ale já se do toho nechci spát. Já nemám tužby veliké. Být to na mě, tak ani nevyučuju, protože to pro mě je lehké. Já bych chtěl, aby si to někdo zkusil bez zraku na jeden den. A poznali bychom, že to není příjemné vyučovat lidi, když na ně nevidíš. Nevidím vaše reakce, nevidím, jak se tváříte. Není to příjemné pro mě. Chápete? Se snažím říct. Tudíž jakoby pro mě by bylo lepší, kdybych to nemusel dělat. Ale vím, že v tom je pro mě požehnání. Vím, že za to dostanu odměnu. A já nechci odměnu peníze nebo zlato, gold, money, ale moje odměna je Ježíš. Ježíš. Amen. A já jsem nikdy neřekl, tati, přijmu se za mě v Anglii, abych byl taky něco, nebo přišlo to nečekaně, jo? Máma jednou přišla k nám, ještě v Německu, a řekla, že Bishop se rozhodl udělat z Dana děkana a ze mě ministranta. Mě to úplně překvapilo. Nečekal jsem to opravdu. Jo? Tudíž víme, že Saul se chtěl držet zuby nechty toho království. Když už věděl, že Bůh už mu to vzal. Ale to požehnání mohlo být stále na něm. Kdyby se pokořil. A kdyby se uznal, že jsem zhřešil, a nejenom, že jsem zhřešil, ale že se nehodím se na to být král. A nechal by Dávida vládnout, ušetřil by si spoustu problémů, i svému synu, i Dávidovi. A co to způsobilo tady ten konflikt, že Dávid byl pronásledovaný Saulem? Co to v Izraeli způsobilo? Způsobilo to co, bratře a sestry? Rozdělení, amen. Zbytečné rozdělení. Jo? Že někteří se dali na Saulovou stranu, někteří na Dávidovou. Úplně zbytečně. Jo? Mohli být jednotní a růst spolu. Jako církev. Církev je jednotná, měla by být jednotná, musí být jednotná a růst spolu. Ale některé části members to tak nevidí, protože ještě nepochopili Boha. Kdo Bůh je. Ne, že Bůh je Ježíš, ale jaký Bůh je, jaký je jeho charakter, jaký je jeho smýšlení. Haleluja. Protože z Bible ty se dozvíš všechno o Bohu. Ale musíš mít vztah s ním, aby si poznal jeho charakter. Protože jeho charakter se ti bude zjevovat
will be ve tvém revealed životě. in your life. Ve tvém životě. In your life. Proto farizejci, všimněte That's why si, Pharisees, před nima stál Bůh before them he was stand God a nepoznali ho. and doesn't recognize him. Furt jenom do písma. Always only to the scripture. Mesiáš se narodí z Betléma, ty nejsi z Messiah Betléma. will be born in Bethlehem. You are not from Bethlehem. Co kdyby se ho jenom zeptali, But even they kde ask jsi se him, narodil, where you born, tak on jim to řekl. he will answer. On se narodil He born in v Bethlehem. Betlémě. Ale protože But byli moc chytrý, though he was not a nepokořili se, reason enough and doesn't humble, tak jim to uteklo. so then the things that Spása jim utekla. Haleluja. salvation was running away. Proto jim Ježíš říkal, že budete hledat, That's why Jesus said, you will looking after me, ale nenajdete but mě. you will not find me. A víme, že oni nehledali Ježíše. We know they will not. Oni hledali Boha. They was looking for God. Jahve. Yahweh. A Ježíš jim řekl, vy budete hledat Jahveho, And Jesus said, ale ani si neuvědomujete, že to jsem já celou it's dobu. me all the time, A nenajdete mě. and you will not find me, A zemřete ve svém hříchu. and you will die in your sin. Na to, aby my jsme nezemřeli ve svém hříchu, For that also we cannot musíme najít Ježíše. We must find Jesus. Jak Ježíš říká, jim nenajdete mě, Jesus says you will not find, tak my ho najít musíme. but we must find Jesus. A díky Bohu za to, že jsme ho našli. And thank God for His mercy. Nebo lépe řečeno, on našel nás. Or better to Jo? say, Jesus find us. Haleluja, on se smiloval nad náma. He has mercy upon us. Podívejte se, kolik málo lidí nás tu je. Look how many people we are A here, jak veliké je Sokolov. and how is big Sokolov. A to většina z vás ani nejste ze Sokolova. And many of us to mi are not potřeba from Sokolov. Velká milost. Is the mercy of God. Velká milost. God, big mercy. Před 3 rokama 3 years ago, někteří z vás, somebody of you, nebo jako i my, ale dál dozadu even všichni, I, nikdy jsme nepřemýšleli nad tím, never we was thinking about že budeme chodit za Ježíšem. we will walk Nikdy. after Jesus. Přišlo to samo. He Do come, tvýho života. just come in our Víš, life. to udělal on. He Haleluja. did that. A my, když si tohle uvědomíme, And when we recognize that, budeme mu vděční we will za thank všechno. for Je to everything. jeho milost. It's His mercy. I když to někdy není lehké, You see, it's not sometimes easy, někdy to je těžké, sometimes it's very hard. i to je pro naše dobro. Even that Je is to pro for naše our budování. goodness. It's for our building. Není nic náhoda. Nothing is just Všechno like that. napomáhá k dobru těm, kteří And milují everything is Ježíše. Nebo Boha. uh, To je jedno to samé Ježíše. helping to those who love Jesus. Všechno napomáhá k dobru. All is bringing us to Jesus. Nejenom ty hezké věci. Not only this nice Nejenom ty things, hezké časy, not only nejenom nice dobré time, dny, not only good, ale i to špatné. but even that I ta bolest. no good, even Jo, the pain. je to pro naše dobro. It's for our goodness. Haleluja. Amen. Čili dál, prosím tě. Do verše 16. Od onoho dne hleděl Saul na Davida s nedůvěrou. Druhého dne se Saul odvrhnul z lidu od Boha a on uvnitř paláce věznil jako posedlý. David hrál na citeru jako každý den. Saul měl v ruce kopí. Náhle Saul kopí mrštil, řekl si, přibodnu Davida ke stěně, ale David před ním dvakrát uhnul. Tady zastav na chvíli, prosím tě, to byl klíčový verš. Takže vidíte, Saul první začal ho nenávidět, hate him, začal mu závidět a tím otevřel dveře komu? Ďáblovi. Vidíte to? Hned druhý verš na to přišel na něho zlý duch. Protože otevřel dveře. A tady na to my si musíme dávat pozor, jak my žijeme, jak my smýšlíme a jak my jednáme. Protože démoni nechodí a nekoukají na to, věřící pozor, jdu pryč, nevěřící tam. Oni hledají dveře. Oni hledají dveře.
Jestli máš otevřené dveře. A ty dveře máš otevřený, když máš nějaký hřích, který nemáš vyznaný, který nemáš přikrytý krví. Jo? Takže buďme opatrní, aby jsme nesmyšleli jako Saul. Protože podívejte se, co se mu stalo na druhý den. Přišel zlý duch. A z ničeho, když mu začalo vadit, jak hraje. On pokaždé hrál na harfu. Dříve se mu to líbilo. Jemu se to líbilo, Saulovi. Najednou mu to tak vadilo, že ho chtěl zabít. Chtěl do něho hodit oštěp. Tak to snad Dávid ze dne na den začal hrát tak špatně, že se mu to tak muselo. Ne? V něm se to změnilo. V Saulovi. Začalo ho to iritovat. To, co mu dříve pomáhalo, teďko mu to vadilo natolik, že po něm hodil oštěp. Ďábel vyháže taky oštěpy. I duchovní oštěpy. Jo, a poznáš to prostě. Když je to negativní, že to moc narážky a tady to už není dobré. Jo, protože Duch Svatý je duch pozitivní. Je dobrý. Je to duch pokoje a duch radosti a duch lásky. A když přijde Duch Svatý, haleluja, tak cítíš radost a pokoj. Amen. Haleluja. Takže vidíme, jaký Saul, jak se z toho celý skácel. Když otevřel dveře ďáblu. Úplně zbytečně. Amen. Haleluja. Že buďme na tady to bratři opatrný ještě prostě do 16. verše. Každý slově samozřejmě. Tu se Saul začal Davida bát, nebo s ním byl Hospodin, kdežto od Saula odstoupil. Proto ho Saul odstranil ze své blízkosti a ustanovil ho velitelem na 1000 a on vycházel a vcházel před lidem. Na všech výpravách si David vedl úspěšně. Hospodin byl s ním. Když Saul viděl, jak veliké má úspěchy, třásl se před ním strachy. Celý Izrael a Juda však Davida miloval, protože on před nimi vycházel a vcházel. Ale tady se chci taky ještě zastavit na to strach. Strach. Proč měl z něj strach? Protože sám se otočil proti němu. David mu nehrozil. Ale jak přijde ďábel, dá ducha strachu. Ducha strachu. Amen? Proto nestrašme lidi. Nestrašme Boží děti. Jo, písmo říká, nedostali jste ducha strachu. Ale z ducha lásky, odvahy a to další slovo pokoje. Nestrašme se navzájem. Ďábel je poražený. Ježíš je vítěz. A jestliže ty víš, že miluješ Ježíše celým srdcem, nebo samozřejmě nikdo nejsme perfektní. Ale jestliže víš, nikdo ti nemůže ublížit. Ježíš to řekl sám. Nikdo je nevytrhne z mé ruky. Věř tomu. Haleluja. A když ďábel neví kudy, tak přijde strach, první strach, to jsem říkal minulý týden. A strach je magnet, tím otevřeš ty dveře. Saul už se bál dopředu o své království. Víte, to je to
jako domino. Schodíš jednu a začnou padat černý. Proto musíme být opatrní. Naše myšlenky před Bohem to je to samé, jak naše slova. Naše myšlenky, on to slyší, jak by to bylo slova. Proto nic neskrýveme před ním. Opravdu. Někdy chceme něco skrýt před člověkem, jako kdyby člověk nás měl slyšet. A neuvědomujeme si, že to je, musíme před Bohem stát před Ježíšem. On má v rukou naši duši. Proto, bratři a sestry, držte se Ježíše. Modlete se jedni za druhé. To je hodně důležitý. Dneska jsem si uvědomil jednu věc, že když se modlím za někoho jiného, tak mě většinou Bůh vyslyší dřív, než když se modlím za sebe. Pray for myself. Yes. A jak to, že to takhle je? It's true. Jak to, že to takhle je? Protože Pán Ježíš to tak chtěl. Aby ty si se modlil za mě a já za tebe. Aby jsme nebyli zaměřeni sami na sebe. Haleluja. Proto když vidíš, že bratr nebo sestra nemocná nebo nějaký trápení, modleme se za to. Bůh to vyslyší. Haleluja. Když se 2 nebo 3 shodnou, já to udělám. Jesus says, I will do it. A já se mu prostě. I am in the midst. Tam, kde jsou 2 nebo 3, Where is 2 v or 3 mojím jméně. in my name. Kolik nás tady je? Tak 15. Všichni věříte v Ježíše? Jste pokřtěni v Ježíšovu jménu? No tak, je tady Ježíš. Haleluja. Amen. Otázky máme nějaký? Questions? Proč se král Davida bál? Why did David, king of David, have fear? Protože se odstranil od Boha a David byl s ním. To viděl. Amen. Dobrá odpověď, bratře. Saul go away from God and David stayed. Dobrá odpověď. Ještě Good někdo? answer. Já jakoby nemám v tom sám taky jasnou úplně. Proč se Saul bál Davida? Protože byl, jak řekl bratr, ale ještě bych dodal, že Saul viděl, že David je s Pánem. ano, ale i usvědčený byl v jeho přítomnosti. Někdy, máte někdy takovou... Stává se někdy to, že člověk někdy, a nemluvím na někoho, prostě obecně, jo, aby jsme viděli, že někdy zjistí, že ti někdo třeba za tvými zády něco dělá. A ty pak jakoby se s tím člověkem sejdeš a tomu člověku je zatěžko na tebe promluvit. Víte, naše svědomí, někdy taky tady to dělá, že máme takový jakoby strach pak se na toho člověka. Už tam není ten vztah takovej svobodný. Jo, a tady možná bylo něco takového, že on už za zády mu hodně chtěl, jo, otočit proti němu, zabijeme ho, uděláme proti němu tohle. A když stáli před sebou, tak pravděpodobně se nezmohl ani na slovo. Jo, a měl strach, protože měl ďábla. Protože už odešel Bůh. A přišel a ďábel mu dal strach. Proto my se nebojíme ničeho. A nikoho. Jenom Boha. Amen. Amen. Proč? Jak je možné, že Duch Svatý koexistuje se zlým duchem?
Také to přeložilo? Jo. No tak tady to jako docela těžká otázka. Jak to bylo vyštěno? Jak je možné, že Duch Svatý jakoby koexistuje, spolupracuje se zlým duchem? Koexistuje. Nemyslím, že tam jako spolupracuje. Jako koexistuje, to znamená, že současně existují. Vyskytují se spolu. No. Ale ne v jednom člověku. To je v člověku, jo. To neznamená, že v člověku. Jak to chápete vy, bratři a sestry? Jakože když já něco špatně, tak posloužím na Ducha Svatého, ale tam blíž k tomu zlu. To je těžký, no. Těžký, no. Jako když řešíme a uvědomujeme si to a činíme pokání, Pán tě neopustí. Pán tě nevydá satanovi dí. Jo, to by si musela úplně, že odejít z církve a jít zpátky do světa. Jo, ale Jan nám říká, že když řečíme, máme přímluvce, vysmějme mu svoje. Takže zase neznamená, aby jsme to pochopili dobře, že uděláte chybu a hned přijde ďábel. Ne. Jo? Protože Duch Svatý je s náma proto a toleruje nás proto, protože Ježíš dal svůj život na kříži. Jo? A díky tomu my nemusíme na to být jak Saul, že když ve starém zákoně Bůh někoho opustil, tak bye. Ale to byla stará smlouva. A nesmíme na to zapomenout, že my máme novou smlouvu. Krev Ježíše Krista, která nás očišťuje každý den. A každý den má Bůh pro nás nové milosti. Jo? Víte, kolikrát za těch 14 roků jsem já řešil, anebo všichni, i moje rodiče, řešili jsme, ne? Jo? Ale Bůh je milosrdný. On zná naše slabosti. Ale i přesto nás miluje. Naše děti taky nejsou dokonalí. Nejsou perfektní. Ale představ si, že tě jednou dítě neposlechne a už dáš do děcánku. A to neuděláš, ne? A to, co chci říct, nedáš svoje dítě do děcánku, protože tě neposlechlo. Protože ho miluješ. A když ty miluješ to svoje dítě tak, čím víc Bůh miluje. Když on je láska, z něj vychází všechna láska. A kdo miluje víc, my nebo on? Haleluja. Amen. Takže když se stane, že zřešíme, pojďme na kolena. Nebo když nemůžeš, tak pojďme na kolena. Řekni mu to, Pane, odpustím. Zřešil jsem, zřešila jsem. Řekl jsem něco špatně. Rozčilil jsem se. A věřme, že Bůh nám odpustí. Jo, víra, dneska mi přišla jedna věc. Víra v tu hotovou práci Ježíše. Jeho oběť stačí. Amen. Dostatečně. Ještě je to tam. Jo. Aby jsme diskutovali žádlivost na naše bratry, kterým Hospodin dal nad nás prospěch. Tak je to přeložené. Doufám, že nežádný ale zase musím říct, my se můžeme přesvědčit, že ne, sami sebe ani nevíš někdy. Jo? Ale věřím, že ne. Víte, pastore? Určitě. Já určitě nežádlím na nikoho. A důvod, proč nežádlím já, je ten, že vím, kdo jsem. Amen. Požádám nikdo, tak bych žádl. Že nechci být jako oni. Ale vím, kdo jsem v Kristu. A nemám důvod žádlit na nikoho. A
tak aj vy, že tomu nemáte důvod žádný. Jedna ruka nežádí na druhou. Jo, pravá noha nežádí na levou, protože vemte si, že někdo je třeba pravá, jo? Tak kterou ruku používáš víc? Pravou. A ta levá bude žádlit? Já chci taky se podepisovat. Já chci taky psát. Rozumíte? Také to je. My jsme tělo Kristovo. Není co si žádlit na sebe závidění. Amen. Amen.